Zdárně, já si tam u dalšího videa a dneska to je moje už třetí video a jdu natočit video ze hry Rally VRC 2 FIA World Rally Champions a doufám, že mi nenaskočí moderná smrt, protože to bych se fakt jako naštval. Tak to jdeme zkusit. Co si dáme? Dáme si, já nevím, třeba tohle. A zkusíme to, jestli to půjde. Jak se omlouvám, že tady nebude zvuk, ale tady mi prostě zvuk nějakým záhadným způsobem nejde pustit. Takže to je jako hodně zajímavé. A vypadá to, že všechno jde jak má. To jsem rád zatím. Ale to takhle půjde i nadále. Možná tady budou i menší lagy, to ještě nevím, ale myslím si, že asi jo. Ale se nejsem úplně jistý. Tady byly menší lagy, jak se omlouvám, ale prostě se mi to furt nějakým záhadným způsobem vždycky seká. Nevím, proč mi to takhle dělá. Ale to je menší detail. Nevím, kolik závodů natočím, no typoval bych tak jeden, možná dva, a to ještě nevím, au, kamen. Jej, ztratil jsem nárazník, no a co? Jo, budou tady menší lagy. Jako tady to VRCčku mě fakt baví, ale není to taková zábava jako v Rally Championship Extreme. To jsem hrával taky, to jsem hrával ještě na XPčku. Jsem hrával ještě na XPčku, teďka mám Windows 7. Už. Na to už nejde. Což je škoda, protože ta hra mě fakt jako bavila. To byla moje nejoblíbenější hra na XPčku. Kurla kamen. Už to mám pěkně rozsekaný. Tady není moc dobrá grafika. Grafika to jde nastavit taky, ale vlastně kdyby to nastavil grafiku, jak tak. Tak to zase nepůjde jak má. Tam musí mít takovouhle blbou grafiku. Co je, jeď.
kurva, tady tohle nesnáším. Tady tuhle část. Kurva. Druhá je to dá. Ale to asi ukončil.